Já vás zdravím, dobrý večer. Po diskuzi a na výzvu výkonné rady odstupuji z pozice volebního lídra občanských demokratů pro sněmovní volby 2010 i z jihomoravské kandidátky. Nebylo to, jak uvádějí média, z důvodu nějakých překroucených výroků, ale hlavně proto, aby ODS vyhrála sněmovní volby a zabránila Paroubkovi a komunistům vrátit nás někam před listopad 89. Současně jsem doporučil výkonné radě jako volebního lídra Petra Nečase. A výkonná rada můj návrh podpořila 43 ze 44 hlasů celkem, jeden se zdržel. Petr bude mít moji plnou podporu. Současně mě výkonná rada doporučila zvážit i setrvání funkci předsedy ODS, což samozřejmě zvážím a jde mi v této chvíli spíše o stabilitu fungování a kontinuitu, což výkonná rada respektuje. Nyní slovo Petr Nečas. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl úvodem poděkovat Mirku Topolánkovi za nesmírně zodpovědné a těžké rozhodnutí, dělané ve velmi těžké situaci, a já chci říci, že si ho za jeho rozhodnutí i za jeho podporu, kterou mi vyjádřil, nesmírně osobně vážím. Naším základním cílem nyní je orientovat se plně na volby. Odejít od různých mediálních kauz a pseudokauz a orientovat se na naše voliče, na oslovení naším programem. Máme propracovaný program, máme řešení pro tuto zemi, víme, co udělat s největší hrozbou této země, což je hrozba státního bankrotu a nárůstu veřejných dluhů. Víme, jak zachránit a vytvořit nové pracovní příležitosti. Víme, jak zastavit Jiřího Paroubka a komunisty, aby ovládli tuto zemi. Chci, aby členové Občanské demokratické strany v tuto chvíli zvedli hlavu. Aby zvedli hlavu i pravicoví voliči, voliči Občanské demokratické strany. Nedovolme společně, aby levice ovládla tuto zemi. Zachraňme ji před státním bankrotem a já jsem připraven proto tvrdě pracovat 24 hodin denně až do voleb, to znamená těch 60 dní. A jsem přesvědčen, že Občanská demokratická strana se dokáže nyní rozjet ještě větší rychlostí, zařadíme vyšší rychlostní stupně a pojedeme plně koncentrováni na tyto volby. Děkuji.